Hezký den. Dnes tu mám takový pikantní dotaz a určitě se vám bude moc líbit. Dobrý den, Deniso. Mám otázku, která mě zaujala při rozhovoru s mým kamarádem. Sexuálně ho vzrušuje, když může svou partnerku bít, velmi ošklivě jí nadávat, ponižovat jí. Jinak je to velmi vnímavý, něžný a podporující muž s mužskou energií. Líbí se mu žena se ženskou energií. Všechny jeho partnerky, které si vybíral, měly problémový vztah s otcem, který většinou pil. Kamarád nepije, zajímá se o energie, o vědomé milování a táhne ho to právě k takovým praktikám. Zajímalo by mě, co si o tom myslíš, proč ho to láká jít do temnoty. V čem je ta pohnutka? A já jsem tenhle dotaz vybrala, protože nepochybuji, že se týká mnoha mužů i žen a že je mnoho dalších mužů, kterým se líbí, které vzrušuje, které přitahuje, když mohou partnerku v intimních chvílích nějak ponižovat, nadávat jí, tahat jí za vlasy nebo jí plácnout. A zrovna tak se to líbí mnoha ženám. A chtěla bych k tomu říct pár věcí, které je důležité mít na zřeteli. Jednak pokud je to něco, s čím jste se setkali, ať už u sebe nebo u někoho z vašeho okolí, tak určitě není potřeba si dělat starosti, jestli jste v pořádku nebo jestli ten člověk je v pořádku, protože to, že na té pocitové, emoční úrovni nás nějaké věci tohoto typu lákají, neznamená, že by s náma bylo něco špatně. Není to žádná speciální úchylka a možná někdo by se mohl vyděsit sám sebe nebo někoho ze svých blízkých a proto to říkám. A co nás na tom láká? V temnotě je energie. Proto malé děti, když se dozví pár sprostých slov, které by se neměly říkat, tak určitě víte, že oni pak s radostí chodí a schválně ta slova používají a ohromně se u toho smějí a mají radost a můžete vidět, že tam je příval energie, který přichází s použitím toho slova. Nebo vy, když se vám něco v životě nepodaří, tak si možná ulevíte, že řeknete do a použijete slova, která se úplně nehodí, protože ta slova mají určitou vibraci, mají určitý říz a vám se uleví díky tomu, že to slovo můžete použít. Takže ta temná slova mají určitou energii, dávají do pohybu energii v našem těle. A tím jsou zajímavá. A tím je zajímavý i ten kontext temnoty, já bych řekla v uvozovkách, temnoty v intimním kontaktu, protože dává do pohybu naší energii. Jo? A vlastně dělá i z těch intimních chvil něco, že už to není takový ten sex typu a nezábnou ti nohy, nechceš ponožky, ale je to milování, kdy zkrátka totálně vypneme hlavu. Důležité je, že tyhle věci potřebujeme vnímat na úrovni srdce a pocitů v těle, nikoliv na úrovni hlavy a analýzy, protože ta hlava to nikdy nepochopí, tam to smysl nedává. Ale na úrovni těla to může dávat velký smysl právě tím, že se rozpohybuje naše energie. A co bych k tomu chtěla dodat, že ten kontext té hry s temnotou, se sprostými slovy, s ponižováním, funguje skvěle za předpokladu, že máte otevřené srdce, že je tam láska. Jo? To znamená, že ty věci říkáte s láskou, děláte s láskou, i když je to něco, co zdánlivě do lásky vůbec nepatří. A zrovna tak, že partner nebo partnerka jsou schopni to prožít s otevřeným srdcem. Jo? To je nesmírně důležitý kontext, který, když tam není, tak dochází ke zraňování. Jo? Když máme zavřené srdce a používáme sprostá slova, ponižování a tak dále, tak je to zraňující, je to destruktivní. Ale když děláme to samé s otevřeným srdcem a s láskou, tak to jsou ty momenty, kdy můžeme zažívat ohromný pohyb energie, příval
radosti, živosti, slasti. A to je to, proč to tolik mužů i žen zajímá, protože je tam ohromný energetický potenciál, který můžeme naplno vytěžit v té kráse, když máme otevřené srdce. Pro nás a pro naši kulturu tohle není úplně snadné, protože jsme zvyklí rozdělovat na dobro a zlo. Jo, to dobré a to špatné, nebo někdo je hodný a někdo je zlý. A možná už slyšíte to, o čem jsem mluvila v tom pojmenování. Jo? Když je někdo hodná holka nebo hodnej kluk, tak je to sexuálně nezajímavý. Ale když je to zlobivá holka a zlobivý kluk, jo, tak tam už najednou cítíme, tam už frčí energie, tam je víc živosti. A proto mnoho párů vítá, když tenhle kontext se jim povede uvést do jejich partnerského a intimního vztahu. Ale znovu se vrátím k tomu, pokud něco takového děláte nebo chcete dělat, tak klíč k té velké radosti je právě v tom, že to dokážete dělat s láskou, s otevřeným srdcem. Jo? Takže ten muž, pokud tu partnerku miluje, zbožňuje jí a do toho jí prostě nadává, tak to má úplně jinou kvalitu, než kdyby tam ta otevřenost v srdci a láska nebyla. A nebo pokud by ona navzdory jeho otevřenosti to nedokázala vnímat, jo? Třeba vlivem nějakých dřívějších zranění nebo z jakéhokoliv důvodu, pokud ten partner, který je toho součástí, by to nedokázal prožívat v té otevřenosti a lásce, tak to samozřejmě taky nefunguje. Proto je třeba se ujistit, že to funguje na obě strany, že se to oběma stranám líbí, že to oběma stranám rezonuje. A pochopitelně, pokud to tak není, tak v tomhle ohledu určitě není dobré partnera nebo partnerku k čemukoliv nutit. Ale je to něco, o čem, pokud máte pochyby, si můžete třeba popovídat. Jo? A nebo když, řekněme, jako muž byste něco takového s partnerkou chtěli prožít v posteli, tak jí můžete třeba zkusit říct nějakou nadávku a současně se jí pak zeptáte za chvilku, líbí se ti to, pokud si nejste jistí tou reakcí. Jo? Protože ona nějakým způsobem zareaguje. Pokud by to pro vás nebylo čitelné a srozumitelné, jestli se otevírá do větší rozkoše, a nebo jestli se zavírá a tuhne, tak je důležité se zeptat, aby se to líbilo oběma stranám. Tak to je asi tolik, co jsem chtěla říct k tomu tématu temnoty, sprostých slov nebo ponižování, ta hra s mocí v kontextu intimity. Může to být ohromný zdroj naší energie, vášně, radosti i lásky. A my bychom měli jedině v tom kontextu otevřenosti a lásky se v tomto poli pohybovat. Protože pak naplno vytěžíte to, že se vám rozproudí energie a že se vám může srdce otevřít ještě víc nad rámec toho, co dokáže pochopit vaše hlava. A ještě jeden tip, pokud je to něco, co chcete víc zkoumat, tak je důležité, že jdete krůček za krůčkem a že se v tom kontaktu partnerském ujišťujete, že je otevřenost na obou stranách, jo? Že opravdu si hlídáte, že tam je otevřenost v srdci, že tam je láska a že ji dokážou vnímat oba ti partneři. A když cítíte, že se jeden nebo druhý zavírá, tak to komunikujeme, jo? Protože pak už to není ta vzájemná hra, kdy se obohacujeme, kdy tvoříme něco krásného, i když je to v kontextu, který je temný, jak jsme si říkali, ale pak už je to zraňující. A může tam být tenký led mezi těmi dvěma světy. Proto je potřeba velká přítomnost jeden s druhým a i velká přítomnost v sobě sama a upřímnost jeden k druhému. A to je ode mě vše k tomuto tématu. Skoro bych vás pozvala, abyste sdíleli svoje zkušenosti, jestli se odvážíte jít z kůží na trh. Každopádně, pokud myslíte, že tohle video je inspirující, sdílejte ho.
A přeju vám, abyste nejenom ve světě intimity a vztahů měli co nejkrásnější prožitky. Mějte se moc hezky.